Dneska bych se s váma chtěla podělit o moudrost z knihy, kterou právě dočítám. Je to kniha Into the Magic Shop. Vy možná tady právě vidíte zrcadlově, protože natáčím zrcadlově. A je to kniha, která, pokud je mi známo, zatím nevyšla v češtině. Nicméně je publikovaná v mnoha dalších světových jazycích. A já vám dneska o ní něco málo řeknu. A přečtu vám jednu část, která mě velmi, velmi inspirovala. Tu knihu napsal James Doty. Já vám ho tady ukážu na obrázku. A je to světově známý neurochirurg, který pocházel z velmi nuzných podmínek. On vyrůstal jako velmi chudý chlapec. V Americe byl z velmi chudé třídy. Jeho táta byl alkoholik. Jeho maminka stále doma ležela v depresích, několikrát se pokusila o sebevraždu. A on vlastně vyrůstal v takovém velmi nervově napjatém prostředí. Byl plný úzkosti, strachu, vzteku, který nemohl nějak ventilovat. Styděl se sám za sebe, styděl se za svůj původ, styděl se za svoje rodiče. A tu a tam byl právě obklopen i chlapci, kteří byli z těch bohatých rodin a měli veliké domy a Porsche a Rolexy. No a on v těch tehdy 12 letech měl takové velmi transformační léto, kdy se setkal s ženou, která se jmenuje Ruth, a ona ho naučila velmi důležité věci do jeho života. Když se na to podíváme tou optikou dnešní doby, tak ho v podstatě naučila, jak sklidnit svoji mysl, jak se uvolnit, jak zastavit myšlenky, jak se zrelaxovat, jak meditovat a v neposlední řadě, jak manifestovat, co chce, jak manifestovat, po čem touží v životě. A velká část té knihy je o tom, že vás kapitolu po kapitole provádí tím, jak udělat to samé, jak se uvolnit, jak vyčistit hlavu od myšlenek, které tam pořád něco povídají a pořád nám něco našeptávají. A moje oblíbená část, jak manifestovat to, po čem toužíme. Takže on tehdy v těch 12 letech začal tomu věřit a ujišťoval se o tom, protože se to hnedka zobrazovalo v té realitě kolem. Například on měl ohromný strach z toho, že jeho rodinu zase vystěhujou, že budou muset opustit byt, což už zažili, kdy vyhazovali jejich věci z okna ven a že policie tam s nima zacházela jak s kriminálníkama a tak dále. A on právě v jednu tu dobu měl ohromný strach, že opět vyhostí z bytu, protože neplatili nájem. Nicméně začal si vizualizovat, jak platí ten nájem, jak maminka platí ten nájem, jak tam bydlí, jak se to děje. No a asi tušíte, že se brzy stal takový zázrak, kdy někdo zaklepal na dveře. On už se bál, že to je ta policie, ale nebyla to policie. Byl to nějaký muž, který přinesl obálku a říkal, dlužím tvýmu tátovi peníze, omlouvám se, že je vracím až teď. No a v té obálce byl nájem na 3 měsíce, na zaplacení několika dluhů a tak dále. Takže on se v těch 12 letech přesvědčil o ohromné síle svojí mysli a současně tam zmiňoval jednu věc, že ta Ruth, ta žena, která mu předávala tohle vědění, ho učila taky jednu velmi důležitou věc, které on tehdy moc nerozuměl. A ta věc byla, jak otevřít svoje srdce. A on v té knize píše, že tehdy moc nevěděl, o čem vlastně mluví a rychle se chtěl přesto nějak překlenout, aby se naučil tu magii, to kouzlo, jak si manifestovat tu realitu, po které touží, včetně toho, jak mít to Porsche, jak mít ty Rolexy, jak mít ten velký dům, jak vlastnit ostrov. A v neposlední řadě si přál, že vystuduje a že se stane doktorem, což pro dítě z jeho třídy a s jeho mizerným prospěchem bylo něco naprosto nemyslitelného. Ale on v sobě vytvořil takovou skálopevnou víru, že bude doktorem a vizualizoval si to a opravdu ty věci se mu všechny plnily. V té knize je to nádherně dopodrobna popsané, jak s tím nejhorším prospěchem, který mohl mít, přesvědčil nějakou komisi, že bude tím doktorem, že musí studovat, aniž by měl na tu školu, tak získal nějaká stipendia a další věci. Nicméně taky došlo k tomu, že si naplnil všechny ty hmotné sny a o něco později vlastně platil tu daň za to, že přicházel na to, že jo, mám několik aut, mnohem víc, než jsem si vůbec
dokázal přát tehdy, dokonce mám ostrov a mám spoustu dalších věcí, ale jsem stejně sám a stejně svým způsobem vystrašený kluk, jako jsem byl, když jsem byl tehdy ten malý chlapec v Lanchesteru. Takže tam jsou takové životní lekce a v jednu chvíli on přichází na to, co to vlastně znamená otevřít svoje srdce. Ta Ruth mu tehdy říkala, tohle nesmíš, to nesmíš přeskočit. To je nejdůležitější, protože když budeš používat sílu svojí mysli a nebudeš mít otevřený srdce, tak jo, ty věci se ti budou plnit, ale můžeš spolu s tím nadělat i spoustu škody, spoustu bolesti a taky většinou zjistíš, že tě to nenaplňuje. A tak to mě samozřejmě ohromným způsobem rezonuje, protože mě velmi baví ta tvořivá část, kdy my máme velký vliv na to, co v životě prožíváme, co tvoříme kolem sebe, ale současně je potřeba ty věci dělat velmi zodpovědně a jak se dá říct, otevřít svoje srdce, nebo já k tomu spíš říkám, ujistit se, že to, co si přeju, bude obohacením nejenom pro mě, ale i pro všechny další zainteresované, jako i pro ten svět kolem, což je nesmírně důležitá část. A teď vám přečtu právě kus té kapitoly, která některé z těch věcí reflektuje nádherným způsobem. A je to volný překlad z angličtiny. To, čemu Ruth říkala kompas srdce, je forma komunikace, která existuje mezi mozkem a srdcem pomocí bloudivého nervu. To, co ukázal výzkum, je, že srdce vysílá mnohem více signálů k mozku, než mozek posílá do srdce. Jinak ještě doplním, že ten James to zopakuje. On se stal doktorem, stal se neurochirurgem, takže on opravdu hodně zkoumal ten mozek a to ohromné mysterium, které představuje. A zatímco mozek i srdce, zatímco ten kognitivní i emocionální systém v těle jsou inteligentní, tak je ještě mnohem více nervových spojení, které jdou ze srdce do mozku, než naopak, z mozku do srdce. Naše myšlenky a naše pocity mohou být velmi mocné. Obojí ty myšlenky, obojí ty pocity. Ovšem, silná emoce může utišit myšlenku, zatímco málo kdy se nám podaří skrze úvahy vybruslit z nějaké silné emoce. To víme každý, když například se začneme hádat o něčem se člověkem, který je nám blízký, máme kolem toho silné emoce, tak i když víme, že to je nesmysl takhle na sebe křičet, tak si nedokážeme pomoct, protože ta emoce bývá silnější. Nebo když z něčeho máme strach a víme, že to je zbytečné, ale ten strach nás dokáže úplně ovládnout. To znamená, že ty emoce mají větší sílu než myšlenky. Ve výsledku ta emoce vyhrává, i když myšlenka může mít ohromnou sílu. Ve skutečnosti je to tak, že ta nejsilnější emoce vyvolá neutuchající, nepřetržité přemýšlení. Jo? Že ta emoce ovlivňuje, nad čím přemýšlíme. Například, když máme z něčeho strach, tak nás to donutí, že si znovu a znovu přehráváme v hlavě nějaký špatný scénář, kterého se bojíme. A i když víme, že to je nesmysl, že bychom to měli zastavit, tak si nedokážeme pomoct, protože ta emoce mívá větší sílu než myšlenky. My oddělujeme mysl jako tu racionální a srdce jako vztahové. Ale ve výsledku mysl a srdce jsou spojením sjednocené inteligence. Nervová síť, která je kolem našeho srdce, je zásadní součástí našeho myšlení a uvažování. A naše štěstí, to jednotlivé i kolektivní, závisí na integraci a spolupráci našich myslí a srdcí. Trénink, který jsem tehdy podstoupil s Ruth, mě pomohlo integrovat mozek do těla
tu mysl-mozek a srdce-mozek. Ovšem, byť ona mě učila jak o té mysli, tak o srdci, tak já jsem po mnoho desetiletí ignoroval inteligenci mého srdce. Myslel jsem si, že můžu používat mozek, abych se vyzvednul z chudoby, ze které jsem pocházel, že mě to dovede k úspěchu a že mi to dodá hodnotu. A on všechny ty věci dosáhl, lidé si ho nesmírně vážili, lezli mu do zadku, dalo by se říct, měl ohromné hmotné bohatství. Ovšem, nakonec jsem zjistil, že to je moje srdce, které mi dává to skutečné bohatství. Mozek toho hodně ví. Ovšem, ta jednoduchá pravda je, že mnohem více dokáže, když je spojený se srdcem. No, že ta moudrost mozku je mnohem silnější, když je to ve spojení se srdcem. Mindfulness, neboli všímavost, a vizualizace, což jsou současná jména pro to, co mě tehdy před mnoha desítkami let učila Ruth, jsou nádherné techniky, abychom se stišili, abychom se zbavili rozptylování a abychom cestovali dovnitř, do sebe. Pomáhají nám zvýšit fokus, zaměření a lépe dělat rozhodnutí, nebo rychleji dělat rozhodnutí. Ovšem, bez moudrosti a vhledu, což znamená bez otevření srdce, tyto techniky mohou vést k tomu, že jsme zahleděni sami do sebe, že jsme narcisti a že žijeme v izolaci. Naše cesta by neměla být pouze cestou dovnitř, ale měla by to být také cesta ven k propojení s ostatními. Když jdeme dovnitř, do sebe a naše srdce je otevřené, tak my se spojíme s vlastním srdcem a to srdce nás donutí, abychom šli opět ven a spojili se s ostatními. Naše cesta je cesta přesahování. Není to nekonečné sebezpytování, přemítání o sobě, dívání se sama na sebe. Je jeden dobrý důvod, proč akcionáři používají meditační techniky. Tyto techniky jim pomáhají nejenom k tomu, aby byli víc zaměření, ale bohužel někdy i k tomu, aby byli více bez citu. A předtím mě Ruth varovala ještě dříve, než mě učila vizualizovat. Ano, my dokážeme vytvořit všechno, co si přejeme, ale je to pouze inteligence našeho srdce, která nám může říct, co stojí za to vytvářet. A v současném světě, zejména na západě, je úplná epidemie samoty, strachu, deprese, úzkosti. A jsme ochuzení o ducha v tom celosvětovém měřítku a v západním světě. A jsme ochuzení o spojení jeden s druhým. Studie ukazují, že přibližně 25% Američanů, tedy každý čtvrtý, nemají nikoho, s kým by se cítili být natolik blízko, že by s tím člověkem sdíleli o svém problému. Každý čtvrtý člověk říká, že nemá za kým by šel, když má problém. To znamená, že jeden ze čtyř lidí, které dnes potkáte, které vidíte na ulici, nemá nikoho, s kým by mohl mluvit. A tento nedostatek spojení, propojení ovlivňuje naše zdraví. My jsme uspůsobeni k tomu, abychom byli společensky propojeni, abychom se spojovali jeden s druhým. My jsme se vyvinuli, abychom spolupracovali, abychom se propojovali. A když se tady o to ochudíme, tak onemocníme. Výzkumy ukazují, že čím více jsme společensky propojení, čím více jsme zakotveni v té síti dalších lidí, tím déle žijeme a tím rychleji se uzdravujeme, když jsme nemocní.
Ve skutečnosti izolace a samota znamenají větší risk brzkého onemocnění a úmrtí, než je kouření. Dokážete si to představit, že kouření, kolem kterého je veliké, veliké halo, jak je to nebezpečné životu, je méně nebezpečné než izolace a samota, co se týká našeho zdraví a dřívější smrti proti našemu biologickému věku. Autentická sociální spojení mají ohromný efekt na naše mentální zdraví. Dokonce ještě větší než například denní cvičení anebo ideální hmotnost těla. Díky tomu lidskému propojení se cítíme dobře. Díky tomu se otevírají centra v našem mozku, která se otevírají, když lidé používají drogy, nebo pijou alkohol, nebo jedí čokoládu. To jsou ty dobré pocity, které chceme mít a můžeme je mít právě díky k tomu, když sdílíme s ostatními lidmi ze srdce do srdce. Jinými slovy řečeno, když jsme sami, tak onemocníme. A naopak, když jsme spolu, tak je nám lépe a jsme zdravější. Tím, že jsem se vzdal mého posledního bohatství, jak se můžete dočíst v tom příběhu předtím, naučil jsem se lekci, na kterou jsem byl ještě moc mladý, abych ji vůbec rozuměl, když mě učila Ruth. To velké finále kouzla, které mě Ruth naučila, byl vhled, že jediný způsob, jak skutečně změnit a transformovat svůj vlastní život k lepšímu, je, že transformujeme a měníme životy ostatních. Tahle věta mě absolutně chytla za srdce a ještě jednou vám ji přečtu. Jediný způsob, jak skutečně změnit a transformovat svůj vlastní život je, že transformujeme měníme k lepšímu životy ostatních. Ruth mě naučila techniky a praxe. Ovšem tím, že si vzala ten čas na to, že mi věnovala čas, aby mě učila, dala mi svůj čas a dala mi svou pozornost, tím mě naučila to největší kouzlo, které existuje. Je to síla soucitu. Nejenom léčit své vlastní zranění srdce, ale léčit i srdce těch, kteří vás obklopují. To je ten největší dar a to je to největší kouzlo. Tak asi chápete, proč mě ta kniha takovýmhle způsobem chytla za srdce a já doufám, že tahle moudrost je v rezonanci i s vámi, že vás inspiruje, že vám připomíná to, co je opravdu důležité. A já absolutně souzním s tím, že nejlepší způsob, jak vyléčit svoje různá zranění a neduhy a neurozy, je, že zkrátka sebereme tu sílu a odhodlání, kdy v určité chvíli přestáváme přemýšlet sami nad sebou a začínáme se zaměřovat na to, jakým způsobem můžeme obohatit životy ostatních. A spolu s tím se rozpouští naše úzkosti, neurozy, strachy a my získáváme větší a větší sílu, my získáváme větší a větší zdroje. Čím více ostatním pomáháme, tím větší kapacitu máme být užiteční. Pokud vás tohle video inspiruje, sdílejte jej, ať přineseme společně co nejvíc radosti a lehkosti do toho světa, ve kterém žijeme. Mějte se moc hezky.